Zdravíme všechny discgolfistky a discgolfisty. V minulých pár dnech jsme měli možnost podívat se na to, jak probíhají přípravy na Konopiště Open 2015, jak probíhá první kolo Konopiště Open 2015, ale teď se pojďme podívat na to, kdo vlastně stojí za tím toto krásným turnajem tady na Konopišti. Letošní ročník 2015 je třetí ročník tohoto turnaje, který jsme od začátku chtěli organizovat tak, aby jednou mohl být velkým turnajem s mezinárodním potenciálem. Věřili jsme, že se nám to podaří, ale ani jsme nedoufali, že se nám to podaří tak rychle, že v podstatě hned třetí ročník bude natolik úspěšný, že ze 144 hráčů tady bude jenom 38 Čechů a jinak hráči ze všech koutů Evropy. Came here last year first time I was like wow this place is awesome and obviously I've heard about this event you know a couple years ago and been following what's going on here and I have to say that the development that has been here is tremendous so I think this place and the course has a huge potential so it's a great place to play disc golf. Máme tady Tomáše Šenovského, jednoho z hlavních dobrovolníků, který se přihlásil na Konopiště Open. Tome, jde vidět, že už meleme z posledního, ale jak to prožíváš celý ten turnaj a tu komunikaci s hráči? No, jo, je to super, lidi si to užívají, hlavně je dobrý, že dostáváme od nich nějakou zpětnou vazbu. Hodně sem jako chodí, pochvalují si to, snažíme se prostě zařídit, co se dá. A líbí se jim to tady, jako věřím, že se rádi budou vracet. No. I've been following the sport here growing in the last 4 or 5 years. When there basically were no disc golf, and now Czech Republic has close to 50 disc golf courses. So I'm really looking that this could be another, nation sport in Czech Republic. Organizátory byla společnost, která provozuje internetový obchod pro discgolf.cz a zastupuje koncept realizace discgolfových hřišť na klíč v České republice, koncept Discgolf Park. A jako hlavní sponzor potom vystupovala, velmi nám pomohla značka Discmania, což je evropská značka světových discgolfových disků. Další sponzory jsou například Discgolf Park Chateau Hostačov z Brusunové 18-jámkové profesionální hřiště nedaleko Golčova Jeníkova a Čáslavy. A pak jsou to Lesy České republiky, které nám poskytly to nádherné prostředí Konopišského zámeckého parku a nádherně nám ho připravili pro celý tenhle ten turnaj. A mimochodem spousta hráčů říká, že to je nejkrásnější hřiště na světě a na tom Lesy České republiky mají určitě velký podíl. Závěrem bych vás chtěl pozvat na největší hvězdy turnaje Konopiště Open 2015. Bude to v neděli ve 13:10, kdy kategorie Open nastupuje a rozdá si to o triumf tohoto nádherného turnaje.